stavičku, křídilka, motýlka. A tak jdeme spolu. Nedokážeš, co jsem dokam. Ajde. Rychlej. A už to nejde. Dobře, holubu se vrací. Kopat bejr. Na starší hodě půjde nás ty vám nelikou, co se děje. No čoky. Čuš, no co se děje? No, zase má své dny, tak mi vyhodil, takže ho nechám do rána vycukat a ráno se k němu vrátím a do noci ho nechám vycukat, jo? No a co zase, proč, nebo co zase se děje? Mě se ožral, no. No, tak to je furt dokola. No. Já bych tam udělal, a ty likouši máš klíče, ne? Máš klíče? Tak jsi blázen, ty vole, měl spočívat, až usne, a pak se tam měl jít vrátit. Jo, aha, když vlastně pochcel telefon, který mu nefunguje, a chtěli, že si pešili za Bengama, že jsem ho pochcel já, ne, já tam už nebyl čekat, ne, vole, ne. Jo. No, pak si lehnul a říkal, no, to jsem si asi pousal sám, no, buď tady, říkám, ne, křivu ráno, kam jdeš, říkám, pič. A nebudeš chrápat? Je to po jo, jo. Dobrý, já, no. Já ho nechám okno vysoko do rána, víš co? Jasný, dobrý, dobrý, jo. Já možná si to stavím, jo. Počkej, já ti nebudu lát. No. Spí v Unadi, teď. Spí v Unadi. Unadi? Aha. Kde Unadi? U ní doma, uva. Seš tam teď u ní doma? Jo. Tak mi... Já ti nebudu lát. Stavím se to rozhodil. Počkej, já ti teď dám, jestli chceš. No dej mi, no. On, ty jsi ho tam vzal likoušek k sobě, jo? Jo, jo, dál jsem ho k sobě, já bych spal u strůhu někde venku. Jo, ho aha. Víš co, nechám, říkám, byl strašně sprostej na mě, i na toho, a ty padneme... Jo, ty jsi tam byla taky, jo, aha. No, ale tam přišla, víš jak. Jo. No, tak... Dobroš, no tak... Gardo, jo. Jo, půjdeš ke mně, jo, tak se přistý u mě a ráno pojedu mu, jo. Jo, tak opatrně, ať nejsou děti z toho malý. Neboj. Jo. Dobroš. Jo, tak díky za info, jo? Zítra se nějak ozveme, jo? Tak čau, páji bingos, čus. Čus, čus likoušku. Jo. A s návlekem. Takže jste slyšeli. Byli tam vlastně všichni a Leděnka si už vzala likoušek sobě domů. A jaký je scénář, nevím. Zajadlo se tam vrátí, nevrátí. Doufám, že se tam vrátí, protože samozřejmě pan prezident nemůže být sám. Takže se vychrápe a uvidíme. Uvidíme, necháme to open. Nicméně u Naděnky se zřejmě dneska budou dělat velké věci v podobě sbírání motýlů a střížení známek, ty vole. No tak uvidíme, co se zavtra stropí. Chtěl jsem zavtra něco s Munčou vydumat, uvidíme. Necháme to ale všechno open. Pum. Tak bylo své, trošku mi to nedalo. A jdu se podívat na pana prezidenta, jestli je ready. A pak možná ještě, co se děje. Motýlku Naděnka, že jo. Uvidíme, jestli pan prezident nemá klíče zámku, jo. Jinak by bosové nějak nebyly záda ty vole a hnáte všechno. Zdrženo se samozřejmě. No, to jsou malé věci, nějak to dopadne. Ale však nebaví tě to, ještě byly záda spodní. Kudovo to je? Tak, jestli tady je v kávočku, tak se pokládám, že bude chrápat. A jako samozřejmě se domluvím s Likoušem, aby zavtra byl tak hodný a třeba se měl hnedka, jak se probudí. Což bývá kolem do víkdy. Samozřejmě Pepavy a Zolečky jsou na nejvým pořádku. To tady je a bude. A vydržet Pepo je minimálně zvláštní. Jako to je jasný. Neříkám nic.
prostě nejde chrápat, tak to nechám chrápat. Já třeba nebudu chodit. Psychopat, pane prezidentíčku, jdu tě zkontrolovat, jsi v pořádku, volám mě Likvou, ještě tady nějakou tu. pane prezidentíčku, jsi v pořádku? Já tě musím zkontrolovat. Není. Já jsem tvůj strážce, anděl, strážný a jdu tě zkontrolovat. Já ti to řeknu, Likvou už tě chci jenom nechat vycukat tady do zítra, že jste se nějak nepohodli. No, co? Jenom sám on. Já vím, že on sám. Zase tady Naděl dělal nějaký, ne, píčoviny. Naděl, no. Jo. Mohla si přijít zítra ráno. Takže buď klidu, vyspínkej se a přijde sám. Jo, prezidentičku. Jo. Dneska. Jsem rád, že jsi v pořádku. Nevím, jestli dneska. Mám ho přijít ještě dneska? Počkej, tak mu zavolat. Mám ho přijít ještě dneska, myslíš? Jo, tak já musím zavolat. Jo, mám ho zavolat? Jsme. Že bych ho ještě přivez jako dneska? To nemám, pane prezidentičku, protože já jsem tady nečekal, že vlastně dneska sem pojedu, mě volal Likvouš. Já říkám, jenom na tebe hodím oko, jestli jsi v pořádku, víš. Protože on říkal, že jsi trošku popil, tak říkám, hele, radši se podívám. Mě to nic neudělá, pane prezidentičku. On ti nevolal? On mě volal. Mě to říkal, že prostě jakože odešel, že přijde zítra, že asi malinko si dal nějaký vínečko nebo nevím, pivíčko a... Asi s Naďou chce, víš? A já tím, právě. Takže tak to bude. On si chce vypustit pytlík. Jo. A ráno přijde. Jo. Tak to necháme tak, že ať to, ať se vyspíš. Jo. A ráno teda přijde. Jo. Prosím tě, můžeš k ním někde. Jo, to kámo nemám. Fakt jako rád bych, já tady není cigo. Víš, že bych je tisky přináším, ale fakt jako nemám. Tady není cigareta. Víš, tady jsou cigarety? Ne. Já tam nedočáno. Ano, pane prezidentičku. A chcete popladníček, pane prezidente? Já tam nedočáno. Jo, vidíš. Tak dáme. Jo, máš cigaretky. Tak a připomeň, pane prezidentičku. Tak já mu celou řeknu, že jsi v pořádku. A mě nezavřel ani v okno, nic. Chceš to zavřít, okénko? No. Jo, zavřeme. Jenom pat na ventilek. No, jen to. Tak jen to. Jo, jsi sám? Jsi sám? Tak jo. Jsi sám? Ventilačku zavřeme. Jo. Dobroš, víš, já jsem měl strach jenom, aby se tady celá někde naležel nebo něco, takže to je pohodě. Jenom kličku pak nahoru. Jo, ano, pane prezidentičku, tady jsou ty židlička. Prosím tě, řeknu ti to na rovinu, prostě si chce takzvaně vyprázdnit pytlík a přijde. No. Jo, takhle, pane prezidentičku? No, vyprázdni si pytlík a přijde. Jo, víš, to jsou takové ty chlapské potřeby. Jo, tak to neber to, bude to v pohodě. Pane prezidentičku, budete chtít tady zhasnout, nebo jak teď? Zhasnout? Nebo? Právě zhasnout, ale zhasnout televizi. Zapnout televizku? No. Jo, takhle, aby bylo světýlko. Jasně, tak kde máme to? Kde máme ovladačíček? Ne. Tady, ruční, jo? Jo, tam. Tak pustíme televizku, dáme power. Power, tak, power. A dole setobox. Ano. Svítí to. Už to svítí? A setobox se mačká tady někde dole, jo? Tam se to zapíná také? Taky musím, jo, zapnout? Ano, pane prezidentičku. Tak, pojď. Pum. Tak už jsem načítal něco? Dal jsem to správně? Že já jsem lempel na všechno. Počkej. Já jsem blbej na všechno. Na ten kontext, to bylo. Tak počkej. Jo, už to jede? No to koliko trvá? Jo. Jo. Tak můžeme to takhle nechat? Takhle to můžeme nechat? Jo. Tak perfektní, pane prezident. No počkej. Jenom teď vnitř, když to natratíš. Jo. Ne, tak to já ti nechám puštěný už, to nevadí. Nevadí? Ne, pane prezidentku, to je nově tam byla písnička. Nechám ti, hasnu ti, nechám ti televizku a zítra přijde. Jo. Zítra přijde. Jo. On si vyprázdní pytlík. Jo, tak ťuk, pom. Jsem rád, jsi v pořádku, pane prezidentku. Jo, tak dobrou. Já zasnu, jo? Jo. Ano, pane prezidentku. To nemám. Fakt, dal bych ti vodu, chceš vodu? Aspoň natočíme vodu. Pivíčko už tady není. To byla taková rychlá návštěva, víš, že jsem měl strach, jestli jsi v pořádku. Jo, aby si tady... Ta moje
Pod stolem. Pod stolem? Jo. Pivíčko? Ne, džus. Tady? Takhle. Kde? Pod stolem? Jo, džusíček. Pan prezident Čiček má ostří zrak. Svlaštičky takhle? Svlaštičky můžeme? Jo, jo. Jo, tak jo. Děkuji. Dobroš. Jsem rád, že v pořádku a ráno přijde, jo? Jo, jo. Tak jasně, jo. Tak, pum, dobrou. Vínečko. Vínečko není, když tak to zítra. Jo. Tak jsem rád, že v pohodě, jo? Tak dobrou, zasínám, jo? Jo. Zasínám, jo, tady. Počkej. No. Jednu věc. Ano, pane prezidenti. Telefon. Co? A kartu. Dobít. V tobě. No, ale potřebuji telefon. Jako teď. Jo, teď jsi telefon, jo? Tak já ti podám telefon. Ty náhodou volal. Jo, jo, takhle. Ale jo, i kartu, ty to máš rozdělaný. Ty to máš rozdělaný. No. A ty to nebude volat. Prd na to, prd na to, já teď nebudu hledat. Prd na to, jo. Zde tam přijde ráno. Jo? Kdyby měl jedné ty kuličky, tak třeba ještě přijedu dneska večer, jo? Dobrý. Dobrý, tak pa prezidentičku. Pa, pa, pa. Já zasínám. Není záď. Pum. Ježi. Jo, není záč, není záč, já jsem rád, že jsi v pohodě. Dobrou! Dobrou, prezidentíku, dobrou! Pum. Tak. No, takže je v pohodě. Říkám, že mám klíče, ještě jdu něco nějaký, vole. Záchvatost nebo něco, může tam ležet, může to stát, že jo. Teď vlastně i telefon, to má tam rozflákaný nebo vymdaný, že jo. Zemřitěvovat zase policii, jako vždycky. Já nevím, jestli bude mít už Lipoušek takzvaně odpracováno, odkupolejšováno, tak... Dobro, žádám ještě závěr se tomu přednímu videosáku předtím. Tak, já jsem chtěl udělat takový závěr, poutávka na tento díl. A jedeme teda o ty, jak nadělat. Říkám, pokud bude mít takzvaně vyprázdněný pytlík, tak je možné, že třeba 8 hodin, uvidíme, uvidíme. Ale já si myslím, že nebude chtít, že bude prostě chtít dělat takzvaně kupolejšen all night. Psychopáťu Kyťuk, já mám jenom informace, jestli byl za... Máte to? Nespinkáte? Ne, nebo drží. Jo, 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 jestli... A jste to? Ustrojení? Já jsem ustrojená. A on ne? On není. On je taky v trenkách. Fuj. Fuj. Jakože, jo, jsi ustrojená? Jsem. Ježišmarja. Už máte po práci? Ne. Mě to nedalo likoušku. No. Jinak zaprvé, co na to tady říkáš? Dobrý. To je dobrý, to je luxus, luxus. Luxusno. Co? Luxusno. To je luxusní, viď? No. Mě to nedalo, já jsem to byl zkontrolovat, takže je v pohodě. No. Už byl i střízlivý, dal jsem mu jenom cígo, dal jsem mu džusíček a pustil jsem mu televizi. No. Řekl jsem mu, že teda ráno přijdeš. No. Debil. No tak to známe, známe ho, ne? Známe ho. Já jsem ho nechal vycukali ráno. Jo, jo. Já bych šel do parku a to tam mi říkal, že... To je tady dobrý. Spátali, tak... Ne, je tady dobrý, je tady dobrý. Jo, dobrý. A nebo jí zebylo. Já teď chci taky bydlet. Tak pojď s náma. Jo, a spínká se dobře? Jo. Jinak přijdeš tam nějak zítra? Až jo, nějak, jo, jo, do kolena přijdu. Jo, já jsem to říkal, že teda přijdeš, že prostě jsi asi potřeboval prostě vypustit pytlík. No, to, no to vůbec ne, ale potřeboval se vypustit páru z hlavy. Já vím, myslím, to je jakoby těžký. No, hrozně těžký. My nemáme ani cigára, nemáme. My já taky nemám. To bych vám rád dal, ale já taky nemám. To nevadí. Fakt nemám, fakt nemám. Vždycky vozím, víš, jak vždycky vozím. Já vím. Co budete dělat? Spát. Jo, jdete spát, jdete spát. A to je perfektní, víš, co jste jedli? Já jsem jedla tady tu. Ty jo. Paštičku, perfektní. Co ty, jsi nějaký ospalej? Nebo nechceš to? Ještě mám takovou nabídku. To byla bajnova. No. Jo, nechceš tam odvíct třeba teďko? Ne. Ne, to mi jako by napadlo, kdyby si jako, tam to, ne? Ne, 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 no. Že by se zase nemusel jako přemysťovat. To mi napadlo, napadlo. Co budete dělat? Spát. Fakt? Jo. Fakt budete spát? Ano. Ale má co kouřit tam. No, to je těžký. Co teď s váma? Nic. Musíte nějak dát? To vydržíš, ne? Co? Vínko tady máš? No, no vínku mám. To je jediný. Jsi nezal, proč jsi nezal cigár, když tam byl na stole? Jo, ale... To byl jeho. To byl jeho, prý. Jo? A ty nemáš jako nemá cigarety? Klasicky jako cigár nemáš jako u sebe? Ne. Já se je hodil. Kdo bych je teď posehnal, když se člověk musel nějakou benzínku schánět jedině, vole. Víš co, to je jako...
Někde jako, že teď? Kde ty vole? Někde bych se nalazil nějakou bez... Já to vydržím, Jo, vydržíš to? Já to vydržím. Já taky. No tak já nevím, jak to... Vole, já vždycky mám vždycky u sebe cigarety. Ježiši, tady je krásný lože. To je lože. Jak to poznala, že někdo přišel? Já jsem ťukal. Ale bych to sám... No ne, já jsem šel zatím, víš, se podívat, jestli je v pohodě. Mám otočený displej, počkej, já se ještě otočím. Ale ještě nebudu. Tak, už se tady otáčí, se otáčí displej. My máme tady nějakou tu lampičku nebo svíčku? Jo. Jo, momentos. Tak, já ráno. Já vím, to uděláš správně. Já ráno za Pepíkem budu. Ale jo, ať tam jdeš. Tak jinak jsem řekl, že mám pro vás nabídku. Když tady pobavíte lidi, zkusím se dát nějaký cíga. Jedno jaký? Jo. Jedno jaký? Jo, nechal mi cukr do rána. Ale když zkusím se nějaký cíga. Protože ono většinou po vlastně jakoby práci je potřeba si zakouřit. Vykoušku, je to tak? Jako vítězně si zakouřit cíbo? Něco? Já jsem něco... No, ale potom! Já ti něco řeknu, Pepíček... Jdu jdu spát! Pepík si nechal cigára u sebe, no. Já vím. Dobrý, já jdu si dát. Ale... Nějakou značku, řekněte si, chcete nějakou značku? To je jedno. Tak si řekni. Aleši, Aleši. Pivčo ještě, ty vole? Prosím. Já ne, já vím. To už zase jako nenaplázněte, ještě pivčo, ty vole. Pro mě, já nevím, ale ještě pivčo, kde budu schánět? Aleši. Tam u benzínky to. No jo, tak Aleši. Musí dneska na 300, ty vole, Aleši. To můžu srat rovnou. Aleši. No. Já tady nejsem kvůli tomu. Já jsem tady já vím. Kvůli tomu. Já bavte lidi, já jsem, tu umím. Ne, já jsem tady kvůli tomu, abych Pepika... Vytrstal, ano. Přesně tak. Co vás napadne? Jo, přesně tak. Nějaký zážitky. A přijde, že... Jo, vlastně to máš telefon. Přijde tady telefon. Zážitky, Naděnka může říct, jak to tam vybyl řad, kdo to udělal. Jo. Co vás napadne? Může jo. To kdo udělal co? Dětství, zvládí. Jo, zvládí. Jo. Všechno mi to udělám tady Sváťa Králu. Mě pomohl tady s tím bydlením. A děkuju tady Alešovi, že mi dojde pro cigarety a pro pivko, no. No. A ty řekni, no. Že se šunadí na návštěvě, no. No. Já jsem u ní kamarádky na návštěvě, u ní přes nos, protože potřebuji Pepíka. Protože dneska byl hnusnej, ožralej, tak a tam je sám přes nos. A řekni, tady, kdo tady mám? Mám to tady pětiny. Jo, máš tady pětiny. Ale potřebuji od tebe něco. Co potřebuješ? Nebo to se lidský, není to nic prostýho. Ne. Máš tady nějakou šťávu? Mám. Jo, mám šťávu. Ale máš vodu nebo něco? Jo, mám. Nejenom šťávu, víš to. Protože já se chci napít a to potřebuji zapít. Aha, děkuju. Mám šťávu, vodu. Ne, víte co, lidičky? Protože Pepík mě dneska nastval, vyhodil mě, tak se ho chci vytrestat. A tam je přesno sám. Ráno asi myslí, že já se nevrátím. Jo, tak jsem tady s Nadějou, nebojte se, nic ne to. Jo, a ráno se Pepíkovi vrátím. Jenom, aby si uvědomil, že on sám se o sebe nepostará. On si myslí, že jo, ale ne. Takhle to chci říct. Jinak nevím, co mám říct jinýho prostě, no. A ta voda je čerstvá? Jo, je. No je nově. Je. Ukáž, neplavou tam čolky. Dělám čolky, ty. Nejsem prašivá. Já jsem v tričku. No. Jinak nevím, co bychom řekli. Zdravíme vás všechny. A děkuju. Faninkám a faninkům všem. Faninkám a faninkům. To je do... Faninkům. Co to je faninkům? No fanouškům. No tak fanouškům, ale faninkům. Tak fanouškům a faninkám. Děkuju všechno, co jste pro mě udělali. Děkuju moc. No. Jak jsi to řekla? Faninkům. Faninkům a fanouškům. Ale ty jsi myslela novým. Ty jsi myslel nový slovo. Jasný. Faninku. Faninku. Jasný. Panoušku, no. Jsi dobrá, ty volko. Moc děkuju. Tady mě pomohli. No, nemáš zač? Aha, počkej. Nemáš nějaký Lego? Já nevím. Asi
asi jo. Ale taky to jsou vydrolený. Vidíte to, lidičky? Tak ona mě pozvala návštěvu. A nemá ani cigáro, já to ještě popelníky vybírám. To je co? Prosím vás, až k ní pojedete, kupte jí pořádní cigarety, když přijde návštěvu, tak ať ho může pohostit. No, pardon, udělá mi šťávu, to je pravda. Udělá mi šťávu, to je pravda. Aspoň něco. No, aspoň něco. No. Jež nic. Nic. A kam šel ten psychopat? Pro cigára, pro pivo. Na benzinu. Tady ne, možná. A přijde dneska ještě. Možná přijde ještě. A jsem říkal, že přijde dneska se podívat. Jestli jsi tady, nebo nejsi. On je vyčuraný, vole. Ne, on se přijel podívat, jestli náhodou... Ne to, no. No. Co je, prvý, já ho znám. Hele, ale broučku. No. Víno tě nedám, ty si počkej na to pivo. Já ale... počkám. Já vím, že budu mít jeden problém. Jakej? Víš jakej? No. Vyčurat. Kam chodíš čurat? Tam. Tam. Ven? Tam mezi auta? Ne, tady. No venku ne. Tak tam jezdí auta. Jak je tady strom tady za strom. Tak tam jezdí auta. Jezdí, ale... No, jezdí auta. Takže mi přijede auto. Nepřijede ti žádný auto. Tady si budeš vyčurat teďka. Vemme si boty a půjde si vyčurat takhle ven. Jo. Před má to žití. Za celý pepík, ty nemá svou záchod, ty vole. No já mám záchod tamhle taky, ale to mám na velkou. Já jsem tam šťávu. Máš tam šťávu. Ale neplavu tam na kyčolky. Ne. Jak ten tu vodu máš dlouho? Dlouho ji nemám. Já to zkusím. Jestli mě otrávíš. Neotrávím tě. No jestli jo, tak žádný sex nebude. Ale počkej, co jsem to řekl. Je, mě ubývá. Mě ubývá sila. Tě ubývá všechno. Víte, kdo ho zákon. Že jsem přijde Marcel a Jarda. Jardo. Marcel, Aleš a druhý Aleš. Jsem přijde v nedělí mají přijet sem. No a dneska je to srpen. Štvrtek. Krtek. Je srpen, ne? Srpen. No vidíš to. Je srpen. 25 je dneska. Takže. Mráčku. No. Boty. No, nemáš, no. Boty. Tady jsou boty. Ale počkej. Nemusíš chodit se mnou. Já se udržím sám, ale potřebuji své boty. Tak je máš u sebe. Kde? Jo, to jsou tvoje. No tak když tady zohám potně. Tak se mám dělat. Když tady tma, když není elektrika tady. Zase tě odpojili. Jasný. To jsou hrozný lidi, ty vůbec. Když se odpojili. Tady ti jenom je, no ale mám jenom jednu nohu. Ne, druhou. Okay. Lidičky, já se s vámi musím na chvilku rozloučit. Protože za chvilku by tady byla loužička. Jde se vyčůrat. Jo. Pojď mi ukázat místo. Počkej, ty vole. Já tady neznám, ty vole. Necháme Pepíka vytrestat, protože je zlej na nás. Každý mu, člověk mu chce pomoct a on je takový zlej na nás, no. Dneska Jarda vařil, klízel, ještě ho připaloval a najednou ho vyhodil. Tak jsem se ho vzal k sobě, no. Teď ho nenechám na ulici někde spát.
Ale že mám taky ráda jako kámoši. Teď jsem tě slyšel. Jak jsi mě chválila. Jo. Ano. Jediná já ho chválím. Ano. Takže lidičky, já je chválím taky. Když taky mi vysere. No, je to pravda. No, ale jo. Ale máme se jako kamarádi sami rádi. A opravdu jenom kamarádi, aby se si nemysleli. No, nevím, jak dopadne dneska noc, pak už to bude možná více kamarádi, ale... Počkejte, tak kde jsi ma cigareta máme? Já nevím, to měl. Ježišmarja, co tady máš? Pomeranč, citron, ovoce tady mám, no. Zeleninu nemám. Zeleninu jsem snědla. Čipy, už jsem spolu vlastný. No, a ti říkám, že... A kolik budeš vstávat ráno? Brzo. Ne? Já nevím kolik. A se probudíme. No, se probudíme. No, nespěcháš si teď říkám? Ne. No, já bych se probudila ráno jak Pepi koule o půl sedmí. Toto ne. No, lidičky. Opustím Pepík, mě taky tuká do hlavy. No. Opustím mi ráno. Máme co kouřit? V tu chvíli bych ho zabil. A dal bych mu... No, nechci bych prostě jít to do huby. Ale... To známe už, Pepíčka, moc dobře. Ne, opustím mi ráno. A tu jsem kolikrát. Já říkám Pepiku, když spím, tak mi nebuď. Ne. Ráno opustím. Čuk, spíš? Říkám už ne. Co je? Já tě nechci budit. A jak to řekne ještě ne? Já tě nechci budit. Ale máme co kouřit? No, to je jeho. To je jeho první. Máme kouřit, máme pít? Co pít? No, ano. Plastí to, nebo plastí takhle, no. Ty to samý. Dneska nás pěkně nasral. Tak jsme museli se zbalit a jít k sobě. No, k tobě, ne k sobě. K sobě, já k sobě, domů. No, ty k sobě, ale o to jsi jako k sobě, jako my k sobě. No, ne, k sobě, ty já jsem šla k sobě a ty jsi šel se mnou, no. Ke mně na návštěvu. Aby jsi se oddychnul od Pepíčka. Jo, protože potřebuji taky si vyčít hlavu. A ne tak, jako. Ne. A normálně, v klidu. Jo, normálně. Že už ho má taky takhle plný zuby, Pepíka. On je strašnej, zlej. Ne, on si to myslel, že neodejdu, víš? Fakt, no. Myslím, že neodejdu. Akorát, že Aleš tam přijela, no. Pustil mu televizi, pustil mu, dal mu cigára, dal mu džus, no. A to je všecko. Hele, tam ti něco odpadává. Já vím, to je to. To už nezalepím. Musela bych to strhnout, tu tapetu. Tak to nech. A... Jdou ti blbé hodiny. Já vím, to nejdou tady ty hodiny. Tak proč říkaj? Tam je on hodiny, říkaj. To říkaj ti druhýho. Jo. Tady ty ne, tam je ty... To jsou papírový. Tady jsou baterky v tom. Jinak jdou? Tak já jsem magor. Jak magor? Tak jsem magor. Já jsem, že tíkají tam ty a tam. Ne, to tíkají tady ty a tam vzadu mám ještě hodiny. Já mám tady troje, já tady mám víc hodin. Ještě u postele mám. A nemáš ještě to hodiny na srdce? Ne, nemám. Ne, dobrý. Já už jsem se léku, že už tady tíká víc věcí. V pohodě. Je. Jo, vlastně jo. Dobrý. No ne, protože v pohodě. Já jsem si uvědomil, když nám psychopat Bayer, abyste tomu rozuměli, jo, ona šel udělat protistužbu, že se tady může chvilku ohřát, tak nám šel pro cigara. To jsem si uvědomil, jestli máme s tím zapálit tohle. A když tady hoří svíčka, tak asi jo. Já jsem ti říkal, že přijde Aleš dneska. Já jsem úplně ho cítila, že přijede.
Večer ještě. A ty, kde jsi to cítilo? Až uvnitř úplně? Tady u srdce. U srdce jsem cítila, že přijedeš sem se podívat. Jestli tady něco neděláme spolu. Určitě. Protože v telefoně řekl něco jiného a... Ale Lidičky, nebojte se, my nic dělat nebudem. Ne, jsem kamarád. Já miminku nechci, miminku nechci. Miminko, nemůžu mít už miminko. Je. No tak to bychom mohli něco dělat, ale. Já se smiju, tak to by bylo fajn. Super. Ne, nebojte Lidičky, já už jsem na to slavěj na plíce. Já už se těším na ty cigarety. Já na to pivko. Doufám, že jsem koupil. Pak si lehnem. Přečera jsem pivo u něho neměla, no. A to tak křičí, že jsem se lehl. Tak jsem si řekla dneska o něm. O to pivko, no. No. Tak si mám říct. Čo? Jinak vás všichni zdravím. Hodně aleluja, štěstí, zdraví, aleluja. Hodně štěstí, zdraví. Vánoce, Vánoce, přichází. Počkej, ještě brzo. Tady jsou Vánoce. Ještě brzo. Ještě brzo na Vánoce. No, tak nic. Měla jsem narozeniny, tak to slavím. Tak já nevím. A holky. Tak já nevím. A zdravím malinkou hlavně. Ale jte, ale... Jak se ona jmenuje malinka? Kdo? Ta malá. Alešek už se vrátil. Hejte, pozor. Už jde. Už nemůžu mluvit. Hej, už nemůžu pomlout Aleše. Už tady. Už mě nechpejit. Tak jedno chlazené. Děkuju. A jedna cigárka. Víte, ten balon je levnější asi za 150, to nezlob se na mě, to bych nemohl. Počkej, či jsi zaplatit? Já mám peníze. Ne, ty balon je levnější na benzín za 150. Když volej pivo, tam stojí 75. Hele, no co myslíš jako? Počkej, ale počkej, já ti zaplatím, já mám peníze, ale na účtu. A ten účet mám zablokovaný a... Na Kanárských ostrovách. No. Jo. Dobro, ale zítra tak nějak tam to. Jo, to ještě vyspíš, že tam běž. Takže mě pak potrucení knihu. Já si jim počítám. Jinak prosím tě, my chceme dělat nějakou oslavičku. To bychom mohli zapojit i tady už Likouška. Na děnky jsme ti udělali oslavičku. Myslím, že bychom udělali i třeba zítra k večeru nebo v sobotu. Zítra budu být návštěvu tady svýho přítele. Takže co sobotu? Dneska jsem mě ozval a nemohl přijet, protože Ježiš. Měl školení. Ty toho máš? Měl školení. Ty jdeš na dračku? Práci. A tak přijde zítra. Tak co sobotu, že bychom se tam otočili s Nikouškem? Jo, klidně. Protože Nore Marce bude v práci, takže on nemůže. A. On vlastně má volno až v neděli, takže on se nemůže užívat sobotu, víš? On chodí na noční. Aleš ten má asi zaracha, ten bude se svojí kočandou v sobotu. Aleš. Ten má zaracha, takže bychom možná to udělali s Likouškem jenom. Ale počkej. Na rozky, víš, na rozky měl. Já vím. 46. No, stará baba, o to mi jde, ale... No, stará baba. No, všichni jsme stejní. Jo. Prakticky. To je moje žena, ty vole. My jsme stejní, no. Kolik je Míšeně? 45. No. Bude 6 až prosince. No. Třeba že ukážu udělal 4 kroky, dneska dostala Mercedes, má jakýho bílýho, víš. Malinká, no, chodí? Udělal už 4 kroky. Už? No, ale má co, už stojí, že, má, jako, že stojí sama. Ty vole, to je radost. No, to je radost, to už je lepší. To je radost, to je radost. To už je lepší jak Pepi, který ani 4 kroky neudělal. To je má radost, to je taková radost. Jo, já taky mám radost. A ona vždycky, když to mě vidí, tak hnedka říká, táta. A ona vždycky, táta. Jak Likouši. Když jsem přišel, věřil jsi svým očím? Já jsem říkal, že to má tady pěti udělat. Co měl jsi, viď? No. Já jsem byl úplně hotový. No. Všichni. Aležiš tady byl. Byl tady Marcel. Znáš si Marcela. Aleš je znáš, ne? Dobrý datýho. No jasně, no. No tak, jo. No my jsme nechápali. Jo. Já jsem byl úplně vyřízený. Jo. Já jsem tohleto nečekal. To je normálně byt. To je normálně byt. Ale co to jezdíš bylo? Co nevím, co to mohlo být. Bordel tady bylo. Něco tady muselo být. No něco, nějaký průduch, nevím, co to mohlo být. Ale jako, je to tady luxusní, no. To je normálně jak byt, no. Přesně. Byt je elektrika, tak to má byt. Tak Nadinka už tady vlastně, já nevím, co 10 let, víš, zhruba. Takže víš, se to tady zařízení, jakože úplně, je to normální byt. Odsaď, normálně do práce, úplně normálně. Jo, normálně byt, no. Vidím se, elektrika, to nepotřebuješ úplně nutně k životu, že jo, elektriku. Když tak si máš rádio, zrbíčku, jo. To nejdůležitější, nepotřebuješ mi úplně nutně elektriku. No jasný, ale jako že by si člověk jako rozhýl to, tak no jako byt. Dali by se třeba takový ty... byt.
ty, jak se jmenuje, takový ty letky. No, taky to takový ty letky jsem chtěl rád být. To je to normální byt. No. Já jsem poprvé normálně nemohl mluvit, když jsem to viděl, že Naděnka mě říkala, já mám takový, jakože uvidíš, a já jsem otevřel, řekni mi, a já, tak to si děláš, prdel. Jakože tohle z toho, tohle to. Taky jsi se hned musel zout? Ty jsi v pohodě, ty jsi prostě v pohodě, ty jsi v bytečku, tiščonkej, jsi vykouši v pohodě, ale aby jsem stála třeba Tušu, Petr Klíče, to by bylo v prdeli, už by se si jich nezbavila. Vykouš má jakoby, že kde bydlet je v bytě, ale oni nemají kde bydlet, kdyby se se nezbavila, kdyby se natáhla. Je to tak, Vykoušku? Je. Těch by se nezbavila. Ale jako, já jde v pohodě, protože může jít tam, může sem přijít na návštěvu, je pohoda. Ale je v pohodě, ale oni ne. Ale já teď zítra, až do toho odejdu, tak bych to zase nenašel. To blbý, no. Tak ale pak sem třeba ještě zajdeme. Jako už je v pohodě, ten když sem přijde na návštěvu, překrápne tady, to není problém. Ale oni by se jich nezbavila. Ne, nechci. A by se jich nezbavila. Ne, vůbec. Víš to, oni by se ti na kvartíru. Prostě jsem ti řekla. Neříkej jim to vůbec. No, počkej, a oni už jsou přestěhovali jinde? Já právě nevím, člověče. Je tam vypálený, ale byl tam jeden malý stan. Že, jak jsem ti říkal minule, že mají jiný místo. Že mají jiný místo a že to nikomu neukážu. Tak je, musel bych sem pojít třeba v noci, ale přes den tam nebyli, člověče. No. Oni se někde objevěj. V garáži je Pedro, takže si to řekněme. K němu na kvartíru do garáže. Já vím, kdo to je. Já taky nevím. Ale to já zjistím. Nicméně možná se k němu na kvartíru. Já nevím, jestli jsi tam nějakou garáž vyloupnul někde. To asi není jeho, že jo, to je logický. Má klíče od toho. Má od toho klíče. Tak má to pronajmutý. Že mu to někdo půjčil? Mhm. Má klíče od toho. Tak je možný, že mu to nepůjčil. Člověče, on tenkrát, jak jsme si dávali věci, on si dával věci k Robínkovi. Jo. Tak jestli ten třeba má garáž. Ten bydlí v bytě? To by to takový děj napadlo. Jestli mu to má klíče. Aha. Je starý chlap nějaký, že jo? Starší chlap. No. Než to zjistíme. Tam, hele, tam prostě není kde chrápat, tam je jeden malý stan, ale malinkatej, tam ten pišterej pro Eddieho, a zbytek tam není nic, ty to víš? Tam je jediný takový gauč ohořatej. Ty jsi ti ukazovala. Tak mi to ukazovala fuskák. No tak na tom gauči jsi spí teda Tuša třeba. No, Tuša. A v tom možná Eddie a Petr, když jsi šel domů k mámě, nebo já nevím. Tak bych to viděl, možná tam, oni dva možná tam spějí, než si něco najdou, jo. Já mám možnost v neděli budu mít stan, to jsem říkal, v neděli budu mít stan. No, to říkal. Takže já jsem ochoten ten stan klidně dát, jestli chci ho chtěj. Dostal od fanouška. Mám tady ještě pak hotovosti 1000 korun od fanouška, který mám použít jakýmkoliv způsobem. Takže teoreticky by byly dva stany. Ale počkej, teď jsem ti nerozuměl, komu chceš dělat ten stan? No Tušovi a asi Tušovi vlastně, protože Petr Klíč nebo nevím komu. Tušovi asi. Ten má kde spát, ne? No jo, tak to je pravda. Tak jestli Tušovi. Když jsem dostala k narozeninám? Kytaru. A malinkou kytaru víš na co? Na otvírak. Jo, tak to jsem musíme. Protože se pak taky dá dát. Protože když má kde spát, že jo? To je pravda, no. Tak Tušovi. Ten má taky rodinu. Ten má rodiče. A vynikající rodiče přeučí. A vynikající kámo. Oni úplně víš co, jakože obrovské mají rádi a všechno mu tolerujou. Když tam teď se sebere a přijde tam v noci, oni ho uvítají s otevřenou náručí. On má neuvěřitelnou maminku i tatínka, fakt hodný. Já jsem s nimi xkrát volal. Já jsem ho tam kolikrát vez, jo, domů. A už se na něj trošku zamili hůl, protože on se tady furt fláká, jako víš, jde ke dnu. Takový sympaťák to byl i Svanaté a ty jde ke dnu. Je takový, víš? Je takový. Už jde ke dnu. Jestli takhle pokračovat, jde ke dnu. To se mi nechce. Jde ke dnu. A ty říká, máš dobrý rodiče, máš známý, no. Tak když k rodičů, máš kde bydlet, umejt se všechno. A je byt se nic, budu mi neděli stát, kdyby se třeba potkala, já nevím, jestli ať se třeba frocinkou z toho telefonu nebo něco. Neděli, kolem oběda i můžu. Já ti zavolat nemůžu, protože nemám kredit. Procinknout jenom, prozvoní. Nemám. Sosku. Taky nemám. No tak to nevím. Tak od někoho zavolat. No ne, kdyby se jakože potkala, tak jim řekni, že v neděli kolem oběda budu mít stan krásný, takový jak měl ten Panky a Jitíček. Takový stan budu mít krásný. Můžu mu dát. Ty půjdeš tady zítra se mnou za Pepíkem, ne? Ano. Já nejdu, já tady čekám na svého bývalýho. A jo vlastně. To máte zamotaný. No nic, kdyby se třeba potkal předejde nebo něco, řekni, že ať si mě nějak ozvou, dej jim se na mě prozvonit třeba z mýho telefonu a to prostě stan tam mám. A mám ještě dispozici 1000 korun.
Takže bych třeba mohl ještě třeba, no to už nebudu po druhé stát, že to píčově. Já nevím, jestli Pepi... Použijeme tu tisícovku třeba tady na tvůj ožíračku. Já to mám použít na co chci. Jasný. Takže můžeme z toho koupit nějaký hlasose, ne? To, já nevím, jestli Pepi ten telefon zprovozí. A je budeme zase slavit. Jo, on to chtěl, já jsem to dnes zprovozil. Kde to budeme slavit, tady nebo u Pepíka? A jo, aha, co? Kde to budeme slavit, tady? Já chci dělat tady, ne? Likouška bychom pozvali, koupili jsme nějaký vajnu s šárnou. No jo, počkej. A že i Pepu u toho jako mít? Co myslíte? Já nevím, kdy to chcete dělat. Můžeme jakoby pitě, ale jak myslíte, no? Tak si tě zavoláme. To je na vás. No ne, tak jestli u toho chcete mít Pepu, tak já mám jakoby, no, s tím problém. To je na vás, já jsem dneska... I Pepu tam chci u toho mít. Já jsem... Co? Ne, ono ne, protože ne. Ale mohlo bys mi to jako ne, protože je sraná, viď. No já v klidu, tak když tam přijdeme, já přinesu nějaký to. A zase by se moc nemožil, no to by musel být dostat jenom... Ale on dneska to kde vypil? Teď byl v pohodě, byl střízlivý. On spal, no víte jo, on spal, já se probudil. A já jsem tam přišla. No, a začala se vyjadřovat. No, ničeho nic. Známe Pepu? Známe. Ten jenom zavolá policii na sebe, řekne. No, prosím vás, pojďte mě vyhodit, pane policie. No, ale volá v policetí. Já vím, vy to je furt dokonale. Ale proto já jsem řekl, to nebaví. Že já jdu ven, já se dobře. Spal pod strom. A tam jsi mi řekla, udělal se dobře. Že ne. Jo, nech ho vycuká, jestli to trošku no, váží. No, asi no. Nic, já jdu, tak nějak si to ještě promyslíme, jo. Si ještě zavoláme, zítra v pátek, nějak se spojíme. Jestli třeba jsme to takový lehce u něj udělali, ale zase by se moc neopil, aby nedělal nějaký kraviny, no. Právě proto. Ty co máš vajnos? On má? Jo, on má. No, on moc, máš to taky na krev, viď? Pojďte spát, ne? Já jsem udělal vodu ze šťavu. Pojďte spát, ne? Stejně brzo, ne? Jo. Jsme chrápali skoro. Jo. Já jsem spal, já jsem vůbec neslyšel, že až ty. Já jsem říkal... Likoušku, prosím tě, neudělej ostudu, tak já jdu. Ne, dobrý. Neudělej ostudu. Jakou ostudu? No, ne, žádnou. Pum, pum, pum. Ne, to ne, to nebo, nebo. To je stejně mrtvej, vole. Ježiši. To je stejně mrtvej, vole. Tak, všechno víme, dáme si vědět, jo? Jo, dáme si vědět. Tak, a ty, klasicky? Když říkám, tak tady by neřekla, že někdo ťuká, nebo že někdo jde, tak já o tom ani nevím. Já jo. Ne. A jsi to věděla hned. Jo? Tam má slech jako rys, takže jsi mi to krásně. Je bingos a buďte zdraví. Víš, a nebo spum. Aleš, můžem povídat. Co? Popkaný a to krokodil. Potom buf. Kalamita.